Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Dnes je neděle, už je večer. Neděle 16. června 2024. A já vás zdravím tak večer až proto, že jsem celý víkend šila. A teď si dovolím říct, troufnu říct, že to, co jsem chtěla, mám hotové. A chtěla bych vás pozdravit a nechat vás chvilku nahlédnout do toho, co jsem za ten víkend, no a část předešlého týdne taky trošku, co jsem všechno ušila. Nejdříve vám chci ukázat to, co mám na sobě. Kdo sledujete mé vlogy, tak si vzpomínáte, že tyto šaty jsem vám ukazovala, když látka ležela na stole. A měla jsem to nakreslené, že to budu stříhat. To jsou ty šaty z mušelínu. Mušelín jsem vyzkoušela poprvé. Ještě jsem z něho nic nešila a dlouho mi to trvalo, než jsem se k tomu odhodlala. A ukážu vám, co jsem teda vymyslela. Ty šaty já čekám, až bude teplo. Jak bude hodně teplo, tak se na ně těším, že je budu nosit. Zatím, já to musím dát trošku dál tu kameru. V tomto týdnu moc horko nebylo, ale teď by mělo být, takže šaty budu nosit. Jsou to se spadeným rukávem. Lehce jsou projmuté, lehce v pase. Nesmíte to projmutí přehnat, protože to vůbec nepruží. Jo? Musí být volnější. A dole se to trošku rozšiřuje a dole je to zaoblení, vidíte? A aby nebyly úplně jednoduché, tak jsem vymyslela, že jsem si to dala klokaní kapsu. Takže takhle šaty dopadly. Délka je zase do půli kolen. Mně se líbil ten vzor. Jo, když jsem viděla tuhle látku, tak jsem neodolala. Mám to schválně s takovými rukávky do půly předloktí proti sluníčku. Je to jednoduché, tam ten návod vlastně jste viděli, jak jsem to měla nakreslené. Potom jenom, když budete dávat ten rukáv, tak nesmíte ho... Takhle byla ta linie na boku u pevného kraje. Ten průramek, jo, 23 jsem to dala. Nesmíte k tomu ten rukáv dát takhle kolmo. Musí být, tady je linie ramene, musí pokračovat plynule, jo. Takže jak máte tady tu průkrčník, ramení šef, takhle se to trošku zaobluje, tak ten rukáv musíte takhle ze šikma položit. Nesmíte ho dát kolmo na ten průramek. To je všechno. Nic víc na těch šatech není. Takže takhle to dopadlo. Bude to na léto, do horka, do kempu nebo v létě v horku, na přeběhnutí jenom do práce. Nic zvláštního zase, jednoduché. Ale já jsem přemýšlela s tím mušelínem, který nepruží, co z toho tak by šlo. Šlo by řasit rozumně, ne moc. Ke krku jsem to nechtěla na léto, chtěla jsem to víc od krku. Rukáv dlouhý jsem nechtěla, ale zase krátký taky ne, tak jsem to vymyslela takto. Takže máte další tip, co si ušít, pokud máte nějakou takovou látku doma. Samozřejmě elastické, to bude super taky, jo. Já jsem i viděla videa, jak se šije z mušelínu, co vás může překvapit. To je prostě jakoby přirozeně trošku zvlněné, takže samozřejmě nesmíte to před šitím, před stříháním, to nesmíte vyžehlit. Jak to vyperete, tak to nějak usušíte, nesmíte to nějak natahovat, roztahovat. Jak to vyperete, tak potom budou vypadat i ty vyprané šaty. Takže s tím musíte počítat.
Jako nešilo se z toho úplně špatně, ale jsou látky, ze kterých se šije líp. Tak to jsem vám chtěla ukázat, jaké mám nové šaty na horko, až bude. A vy se díváte, co je za mnou. A za mnou na třech figurinách jsou věci, které jsem ušila pro mé divačky, které si objednali. Kdo sledujete moje videa déle, tak jste poznali, toto jsou šaty takzvané utíkačky. Jsou to šaty jakoby se dvěmi sklady. Tady to končí ty sklady a dolů se to lehce zužuje. Spadený rukávek tím coverlockem, horem i spodem krycím stehem. Výstřih to stejné. Takže toto jedna divačka chtěla šaty utíkačky z viskozového úpletu šedá hadí kůže. Druhé šaty, které si paní objednala u mě, jsou ty, co já jsem na sobě měla v minulém vlogu, ty fialové vlny, že tady dole je ten kanýr. Tak ona chtěla úplně ty stejné, napsala mi svoje míry. Takže je to zase u krku, je to teda trochu víc, tak jak já jsem měla na těch fialových. Tři, zadní i přední díl, hloubka průkrčníku, k přednímu pak plus 7, ale já jsem dala plus 10, jo, takže 3 a tady plus 10. Tady je 3 a 7. Vidíte ten rozdíl? 3 cm a udělá to, jde to vidět prostě. Zase spadený rukávek, zase coverlock. A tady je ten volán. Takhle natočím tu kameru. Vidíte, a ty sklady jsou tam. Paní to chtěla úplně stejně, jako mám já. Tak se mi to tak udělala. A na třetí figurině je podkasané tričko. Je to ta moje velikost. Paní ho chtěla ušit, protože už nebylo. Roj Meteoritu. Když jsem to stříhala, ušila jsem hned dvě. Jedno je pro paní a jedno dám na e-shop. Takže teď tam chvilku zase bude. A dnes to už budu psát večer divačkám, že to mám hotové. A ještě se podíváme do dílny, co mám na stole. Tak, jsme v dílně a na stole mi leží dvoje šaty. Ty jste ještě neviděli. Bude videonávod a bude se to jmenovat Šaty pro paní Hanku. Toto jsou šaty pro ní. Toto a takovéhle, ale trošku menší, už má doma. Takže tady takový zajímavý střih uvidíte. Uvidíte návodu. Dáme to bokem. Toto je to tričko, co dám na e-shop. Jo, na e-shopu, to vám chci říct, na e-shopu teď byl nějaký výpadek, takže pokud jste chtěli něco objednávat a prostě jste mě tam nenašli jako prodejce super tašky, tak to nebyla vaše chyba. Ale už to funguje. Jo, zase tam byl trochu problém, ale už všechno funguje, takže tam všechno najdete. A pokračujeme. Tady mám takhle. Tady ta hromádka. To mám nastříhané další šaty. Bude to asi pod názvem Zelené šaty, protože jinak mě nenapadá název. Ale to počkejte, až to ušiju. Chci dělat návod. Taky bude, jo? A potom tu mám hromádku, co jsem konečně došila LK 3D mandalu. Boxerky. Tam mi chyběla minule jenom přišít guma, tak už to mám hotové. Potom na e-shop dávám XL pivní. Víte, XL to mám popsané, protože ty už se prodaly. A potom toto na e-shopu jedny jsou, ale já jsem šila druhé, protože XL, protože můj muž měl úplně stejné. A tím, jak je nosí stále, pořád dokola se perou,
dvakrát týdně v pračce byli určitě, tak už prostě dosloužili. A řekl prostě, že chce úplně stejné, protože je má nejradši, takže jsem je ustřihla a ušila se mu je. A k těm boxerkám mě ještě napadlo, že vám můžu říct trošku dolů, jo, jde to. Já jsem tak jako u věcí, které šiju, a já u nich sleduju, co se tam kazí časem. Co odejde první, jo, abych mohla případně se podle toho zařídit a případně něco změnit. Takže, co jsem zjistila? Odhaduju, třeba 2 roky ty staré boxerky, tyhle. Můj muž fakt nosil 2x týdně prošlý pračkou, sušičkou. A po těch 2 letech, jak jsem je vyhazovala, mám je v koši, jo, ale nechci vám je ukazovat, není hezký pohled. Tak, zkušenost. Tadle guma je furt stejná. Po těch 2 letech tolika nošení prání, tady ta guma je prostě dobrá. Už jsem to říkala, ale můžu zopakovat. Od 100 klasy to kupuju 3 cm široká a je tam napsané v tom názvu, že je měkká. Jo, tak je to v tom názvu. Není levná. Je dražší než ty obyčejné, ale prostě je dobrá. A opravdu potom, když jsem ty boxerky vyhazovala, tak kdyby se mi chtělo tu gumu odpárat, tak bych ji klidně mohla přišít k druhým boxerkám, protože je úplně dobrá. Jo? Další věc, které si všímám, jak vypadají ty švy, jestli někde nepraskají nitě. A to na těch starých boxerkách jsem zjistila, že nikde nic neprasklo. Ani tady ten coverlock, nikde nit neodešla. Takže z toho zase usuzuju, že ač používám běžné nitě, které koupíte všude, tak mi to nepraská, neprodře se, nezničí se guma, nit. Je pořád dobrá i po tolika nošeních praních. Takže k tomu bych chtěla říct, jako šlo by asi o tom udělat celé video, ale mi to přijde zbytečné. Prostě jsem tak jako po letech šití, ale teď jako berte mě, že šiju 4 roky něco, jo? Nejsem zkušená 20 let švadlena. Ale prostě po těch 4,5 letech třeba, co šiju, tak opravdu nemám pocit, že bych musela kupovat nějaké drahé nitě. To, co všecko vidíte tady, to jsou různé značky, všechno polyesterové nitě, ale takové ty běžné, co koupíte všude. Mimilátky mají jednou, možná 2x za rok akci, kdy ty nitě slevní, tak to, když mi nějaké barvy chybí, tak toho využiju. Běžně, když potřebuji nějakou barvu, tak koupím v Moje látky, tady v Opavě. Když jedu kolem, v tu dobu, kdy mají otevřeno, tak se tam stavím. Za dobré ceny to mají, jo. Někdy z Ukrajiny, ale prostě takové ty běžné nitě, samozřejmě beru to v těch velkých špulkách, jo, těch 5 000 metrů, protože to vyjde nejlépe a to spotřebuju. Takže stran nití, já jsem zjistila, nebo mám zkušenost, že není třeba kupovat nějaké drahé značkové. Jo, jsou švadleny, které o tom jakože mají jasnou představu, že jedině značka ta a ta, vždycky je to drahé, zvedat kvůli tomu cenu výrobku, proč? Jo, kdyby mi tady tyhle obyčejné odcházely, praskaly, trhalo se to, nedalo se s tím šít třeba, dělalo to potíže ve stroji, tak jasně, půjdu do drahých. Ale tady ty prostě mi přijde úplně normální, jo? Takže já nelobuji za žádnou značku, já šiju těmadle, vidíte, mám jich moc, každou nejradši jsem, když bych od každé barvy bylo 5 kusů, nemám od všech 5 kusů, takže prostě nitě za mě já šiju normálníma a funguje to. A další věc, co jsem na těch boxerkách zjistila, co teda odchází? Odchází látka, kde byly děravé.
Roztrhlo se to na těch vyhozených, jo? Těsně vedle té gumy, ale ta látka se roztrhla a takhle byla trhlina, potom tady byla díra, takhle horizontálně. Prostě jak se to oblíká, takhle to natahuje člověk, tak ta látka odešla. Jo, takže guma neodešla, nitě neodešly, ale v tom místě největšího namáhání odešla, látka se roztrhla. Takže prostě brát dobré látky, a to já si myslím, že tady ten uplet z toho Brna, bavlněný, že je dobrý, jo? Já si myslím, že to je hodně dobrá volba, hodně kvalitní, že kdybych ty boxerky šila z nějakého levnějšího, tak to daleko dřív odejde. Je mi jasné, že to není na 20 let, jo, ty boxerky, že se to nosí denně, že to prostě odejde. Ale prostě ten nejslabší článek je ta látka. Potom, co jsem si ještě všimla, měla jsem do práce takové kalhoty bílé z teplákoviny. Je na to video. Teď si nespomenu ten název, jestli si vzpomenu, tak vám toto napíšu. Ale je video na takové bílé kalhoty, co mám do práce, do nápletu. Také jsem je musela už vyhazovat. Také po dlouhém nošení. Denně, dvakrát týdně se prali, jo. A nosila jsem je třeba rok a půl. Pořád, protože byly pohodlné. Nahoře široký náplet, v něm guma, dole náplety. Moc pohodlné, takové jakoby tepláky. Ale do nápletu, no, koukněte se, je to dost dávno, co jsem to šila. Tak ty odešly a také jsem zkoumala náplet, pořád stejný, super. Guma v tom v pořádku, švy v pořádku, nitě v pohodě, prodřela se látka. Prodřelo se to mezi nohama, jak se to tam odírá. Takže prostě zase látka odešla. Takže tím, jak šijeme, tak to neovlivníme. Odejde látka. Takže kupujte dobré látky. Já si myslím, že kupuju, ale nic není navždy. Potom ještě, když už takhle vám povídám, jo, ať na mě jde trochu světla, tak jedna divačka mi psala ohledně praní látek před šitím, že se o tom někde asi na Facebooku, nevím, vedou nějaké rozsáhlé diskuze, kde některé švadlenky říkají, že neperou zásadně látku před stříháním, protože je to zbytečné, že se jim nikdy nic nesrazilo. Já teda říkám, nebo tak, ta paní, co to psala, si myslí, že asi je dobré to prát. Já s ní souhlasím. Já takhle, snažím se prát, nejraději bych prala všechno, protože se opravdu vyloučí to, že se to srazí. Přírodní materiály mají tendenci se srážet. U polyesteru předpokládám, že by se srazit neměl, jo? Ale může překvapit. Někdo říká, že pozor potom při žehlení, že ten polyester vás může překvapit. Mně se nestalo, jo. Takže ideální je, pokud máte látku jakoukoliv, máte ji na jedny nebo na dvoje šaty, dát to do pračky, do sušičky, prostě tak, jak potom budete prát ten výsledný výrobek. A až to bude suché, tak to vyžehlíte nebo ne, podle toho, jak budete potom ty šaty žehlit. A můžete stříhat. To je ideální stav. Je dobré myslet na to, když máte třeba takový mušelin nebo bavlněné plátno, tak než to dáte prát, tak ty, kde to bylo stříhané, začistěte si to overlockem, ať se vám to netřepí v té pračce, jo? Je to dobré, nebo potom vytáhnete kus látky a čouhají vám z toho nitě, visí a je to různě zamotané. Takže tomu se vyhnete, když si ty místa, kde se to ostříhlo, ta látka, tak si začistíte. Takže ideální je všechno vyprat. Problém nastává, když máte celou roli látky. Tak tam jako prát 10 metrů teplákoviny,
je celkem problém. Já mám pračku na 6 kilo. Myslím si, kdybych měla na 8, že mi to taky nepomůže. Takže tam nastupuje třeba teplákovinu, kdybych šila šaty nebo mikinu, tuniku, tak vím, že se to srazí. Věřit tomu, co píšou na štítku, 5 až 8%, můžete tomu věřit, ale můžete se potom divit. Takže je dobré střihnout to delší, třeba o 10, o 15%, než má být ten výsledný výrobek, než je to jakoby podle střihu. Vyprat, usušit a potom doufat, že se vám tam ten střih vleze. Jo? Většinou jo, budete mít třeba zbytky. Takže toto já, když to musím dělat, tak to dělám nerada, ale lepší, než by se mi to potom srazilo. Zkoušela jsem si k tomu střihu připočítat 8% do délky a třeba 5 do šířky, jak jsem to počítala všecko. Pak jsem to ušila, nefunguje to, mně se to srazilo daleko víc, jo. Pak je varianta zkusit odstřížek látky, jenomže to odstřížek, jak to chcete spočítat, jo? To byste museli mít odstřížek metr na metr, vyprat, usušit, změřit. Ale odstřížek metr na metr není odstřížek. Z nějakého malého odstřížku to nespočítáte, tu srážlivost. Takže to je tady, s tím je to problém. Teď jsem šila s dcerou, moje dcera začala šít, jo? Chtěla, ať ji naučím tu operační halenu z bavlněného plátna. Takže jsme to spolu šili, jsem jí to ukázala, jednu jsme spolu ušili a druhou si ušila sama a dobrý, povedla se, takže má dvě, plus tu třetí vlastně, co jsem jí tehdy šila s těma kočkama. To bavlněné plátno se určitě srazí, takže to musíte vyprat. Ideálně vyžehlit, jo, než budete stříhat. Viskóza se asi taky srazí, ale já to nemám spočítané, protože já ty... Když mám viskozový uplet, tak ho mám hodně metrů a to se na tom těžko by, no to pruží, takže tam těžko spočítám, kolik byla srážlivost. Peru. 8 metrů viskozového upletu se pere špatně, jako pračce to nevadí. Sušičce to taky nevadí, ale já jsem to, myslím z té sušičky, to ještě nebylo úplně, anebo jsem to nedávala do sušičky, já už nevím. No prostě dát to nějak usušit je jakože velká zábava. Když je venku škaredě, tak to na rozložený sušák, ten skladací, překládám několikrát a čekám, až to uschne. A jednou jsem udělala, my máme přes šířku dvou místností balkon a dlouhé zábradlí. A já jsem si říkala, no tak to je úžasné, přece na tom se můžou sušit látky. Takže jsem na to zábradlí rozložila... Přehodila jsem různé závěsy staré, které jsou k tomu určené a potom jsem takhle z jedné strany jsem to dal od ohla a zas na druhou a zas ohla a tak jsem prostě tu těch 8 metrů nebo 10 jsem třeba měla toho upletu, tak jsem to sušila. Takhle jsem těch vrstev dala třeba 5. A samozřejmě jsem myslela na to, kdyby foukalo, ať mi to neodletí. Takže jsem to různě količkama na bokách, jo, takhle poscvakávala, jo. Zafoukal vítr. Byla jsem dole na zahradě, sbírala jsem látku. No, prostě nesmí foukat. Můžete to přichytit, čím chcete. Vítr má větší sílu. Takže jenom tak jsem vás chtěla pobavit, jak jsem sušila, než jsem pak ty trička šila, jo, to bylo před těmi tričky. Jsem tam dala poslední látku, ten modrý labirint, už bylo večer a já už jsem chtěla jít spát a teď vidím světlo, že jsem měla v místnosti a teď se dívám na tom balkoně, proč je nahoře ta oranžová, když jsem dávala naposledy modrý labirint. No, takže jsem nakoukla dolů z balkonu, takže modrý labirint tam leží na trávě. Naštěstí to neuletělo k sousedům, jo, to jde dolů. To neletí nikde daleko do prostoru, takže sušit velké množství metrů je prostě problém. I na tom sušáku se to strašně
špatně, abyste to usušili nějak trochu narovnané, aby to nebylo ujeté, vykřivené. Takže to jsem si říkala, že vás ještě pobavím. Pak jedna divačka se ptala, jak jsem ukazovala ten nový šicí stroj Janome, jaký je to typ. Já se vždycky směju. Paní se ptá, aniž by se podívala, když jsem to tam říkala. Takže paní se zase prozradila, že to poslouchala jenom jedním uchem a dívala se jedním okem. Potom chci poděkovat, jedna divačka mi psala, že to Janome, že to takhle čte, což jsem ráda, že to teď už vím, a že to znamená Japonka. To jsem vůbec nevěděla, to jsem ráda, že tohle mi paní napsala. A víte, co ještě jsem si říkala, že bych vám mohla říct, to už delší dobu, tak jsem si říkala, hodně jste mi psali v komentářích, že jakože jak toho můžu tolik stíhat, jo, že toho stihnu strašně moc uší, do práce a rodina a všechno. A já jsem si tak pak říkala, jak to, že to stíhám, jo, proč toho stíhám tolik. No a zjistila jsem, že to je více věcí. Jedna věc je, mám na to prostory. Nemusím všechno schovávat po té, co došiju. To znamená, je rozdíl, pokud vy máte večer, vytáhnete stroj, dáte ho v kuchyni na stůl, šijete do noci a potom to musíte sklidit a další den to zase vytahujete. Je to velký rozdíl, když já mám ty prostory, mám ty stroje tady stabilně, nemusím všechno uklízet. Jo? To je jedna věc, která mi v tomto hodně pomohla. Další věc je, když je víkend a kluci, když jsou doma, když nejsou vyjetí někde pryč, tak můj muž vaří, což je velká pomoc, že nemusím strávit dopoledne v kuchyni. To je věc, která mi pomůže, že mám čas na šití. Další věc, tady v prvním patře, kde mám dílnu, máme koupelnu, v ní mám pračku, sušičku. Mám to tady 5 kroků z dílny, takže já to nemusím nikde běhat po schodech, takže já to organizuju, dám do pračky, dušit, přehodím to do sušičky, dušit, zapípá to, přehodím to, rozvěším to, přehazuju přes sušák, pak mám zase volno, poskládám, takže mám to všechno pár kroků, jo, to je další věc. Samozřejmě pračka, sušička. Ale tak to mám, to nás má asi hodně, tady tyhle vymoženosti. Pračka dneska snad samozřejmost, kdo má sušičku, znáte, perfektní věc. Ušetří vám to práci, tím pádem minimálně žehlím, když to mám z té sušičky všechno, skoro suché. To mi ušetří práci. Dřív jsem měla koše plné prádla na žehlení, strávila jsem na tom strašně času, teď už to nedělám. Něco výjimečně občas, jo, ale ne často. Další věc, vysávání. To vám zabere strašně času. Tady nahoře mám, já tomu říkám robík, je to robotický vysavač. Měla jsem už jich víc typů. Měla jsem i zkušenost s takovým levnějším. Poučila jsem se opět, co je levné nebrat. Takže jsem potom měla dlouho, to dám trošku víc na mě, dlouho jsem měla robotický vysavač i robot. Má více typů, čím novější, tak je vyšší číslo to typové. Umí to víc věcí, postupně oni. To mám dát, abych... Ne, já to odělám. Takhle. Pořád vymýšlí nové typy. Vždycky vyšší cena samozřejmě. Ty nižší čísla, ty starší typy vám budou fungovat úplně stejně, ale prostě ta značka iRobot je dobrá. A ten už, protože jsem ho měla strašně dlouho, tak jsem zkusila a jsem s tím spokojená. Značka Dyson. Já jsem si nejdřív koupila vysavač, takový ten do ruky. Ten tyčový, myslím 15. A z toho jsem byla úplně nadšená. Úplně nadšená. Moje dcera ho má taky a ta je z něho taky úplně nadšená. Takže kdo chcete, zháníte nějaký vysavač. Jakože hodně dobrý.
Jako zase to není z nejlevnějších, jo. Ale tady ten Dyson do ruky je perfektní. Je to nabíjecí, takže netaháte za sebou žádnou šňůru, vysává perfektní, jo. A teď nedávno dali do prodeje Dyson robotický vysavač. Takže jsem neodolala a mám nahoře tady robotický vysavač. Takže já teď sedím v dílně, kdybych na mobilu vjela do aplikace a tam si nastavila, že chci, ať Robík jede teď vysát ložnici, tak to zmáčknu a za chvilku se on sám spustí, dojede do ložnice, povysává ložnici a vrátí se zpátky na tu nabíjecí základnu. Já jenom vysypu ten koš, ten binec, nebo si řeknu tak a teď udělej chodbu, zmáčknu, on povysává chodbu. Jo, takže tam je to, toto mi taky usnadňuje práci, že já můžu šít a toto se mi uklidí samo. Dole vysávání, tam mám právě tady toho staršího i robota a to musím zmáčknout, ale jako ohnout se není zas takový problém zatím teda. Takže dole mi vysávají ty tvrdé podlahy, tam máme lino, takže tam mi to vysává dobře ten i robot v pohodě. Vysypu, dám na nabíjecí základnu, hotovo. Takže toto je úklid. Co je problém, tak jsou okna. Ty prostě, měla jsem na to taky takové zařízení, nemůžu říct, že by to bylo nějaké úžasné. Je to někde skované ve skříni, nekoupila bych to podruhé. No, ale prostě teď to vám chci říct, ještě vám můžu taky poradit. Včera byla sobota, dopoledne bylo hezky, tak jsem si řekla, dám si úkol, dopoledne udělám nahoře 4 okna. Tak jsem to všecko poskákala, ty okna jsou krásné, poprala jsem záclony, pověsila. Chci vám říct, teď není období braní záclon, umytí oken, jo, to už mělo být dávno hotové. Já jsem to neměla, všichni kolem měli umyté okna, já ne. Já jsem jakože čekala, až všecky pily už budou pryč, až odejde první, druhý, třetí písek ze Sahary. Potom to umeju, takže máme půlku června a já jsem se konečně dostala k oknům. Ale to se nechci chlubit, že umývám okna málo kdy, jo? Až už to fakt nejde, ale to si myslím, že díky šití jako fakt vázne, jo? Ty okna nejsou, jak bych si představovala, často čisté. Ale chci říct, že těch způsobů mytí oken milion. Které hospodyňky se zeptáte, každá má na to nejlepší způsob. A já vám řeknu, co mi se osvědčilo úplně nejlíp. Já jsem si do lavorku s teplou vodou nalila zbytek šamponu na vlasy, který už tam stál v lahvičce dlouho. Takže prostě zbytek šamponu jsem tam nalila a to vám umývá úplně perfektně. Jednou se třete, vymácháte hadru, po druhé se třete a to je všechno. Žádné leštění, žádný ten vysavač na ty okna, aby vám to tu vodu vysálo. Měla jsem nachystanou plínku bavlněnou dětskou, že to budu leštit. Vůbec není třeba. Ten šampon je prostě úžasná věc a to jakože jakýkoliv levnej, nějaký. Jednou jsem to dělala, myslím, březovým nějakým zbytkem nebo kopřivovým. Teď jsem měla nějaký červený s granátovým jablkem. Ta lahvička tam s tím na dně stála už dlouho, tak jsem to prostě použila. Úžasné. Nemusíte leštit, nemusíte vysavač. Prostě jednou, dvakrát se třete, ta po druhé ta hadra je vyždímanější. A úžasné. Takže to jsem vám chtěla poradit. Jakýkoliv šampon na vlasy. Toť vše. No a ještě, proč stíhám, jo? Když teda vařím, neříkám, že můj manžel vaří pořád, jo? V týdnu třeba dělám teplou večeři, ne každý den, ale dělám, tak zase pomocníci, remoska. Dáte do remosky, hlídáte čas a dušit. Nerada dělám takové ty, kde musíte u toho fakt dlouho stát. Ke obalování řízku, čehokoliv, jo? Taky to dělám, ale prostě když chci šít, tak si vymyslím něco, co dám buď do tlakáče,
budu remosky a můžu si dělat svoje. Takže toto mi pomáhá. Další věc je, že náš malý už není malučký, že se nemusí mu pořád za ním stát, což je taky fajn. Taky chce už si sám tam skládat Lego nebo sám něco vystřihovat, lepit, to on dělá rád. Takže občas přijde, jenom povykládáme, ukáže mi to a něco se zeptá, probereme, ale už to není jak malé děcko, když máte, že musíte za ním furt běhat, stát. Takže toto je asi tak další, možná ještě další věc je, že mě to baví, protože to je jináčí práce než v práci. Nikdo na mě nemluví, a možná kromě manžel a syn, když něco, to je něco jiného, ale v práci pořád někdo zvoní telefony, pořád se mě někdo něco ptá, pořád musím rozhodovat, pořád něco řešit, pořád někoho přesvědčovat, furt vysvětlovat, proč to nečistíte, jak to dopadne, oni mi stejně nevěří. Někdy mám pocit, že to má efekt, u spousty lidí to efekt nemá, takže to mě tak jako nebaví, to mě tak jako vysiluje a tak mám právě pocit, že to šití, když něco ušiju a líbí se mi to, nebo někomu dalšímu to líbí, tak mám z toho radost. Takže to je zase další věc, že to je jiná práce než v práci, takže toto mě baví, tak proto taky, když byste dělali něco, co vás nebaví, tak ale když vás něco baví a těšíte se na to. A už jsem vám toho dneska navykládala asi až moc. Jo, ještě vám chci ukázat. Toto mám rozešité tašky. Budou 4. Takové námořnické. Je to taková tmavě modrá. Možná to tu zase bude na tom světle vypadat středně modré, ale je to tmavěji modrá. A k tomu budou tmavě modré popruhy. To chci ještě stihnout před dovolenou, protože lidé k moři chtějí takové tašky. Jo, kdo mě sledujete nedlouho, tak možná nevíte, o čem mluvím. Moje video se jmenuje Super tašky a tam o těch taškách, co šiju, najdete úplně všechno, jinak jsou na e-shopu. Bude všechno v popisku, já to tam dávám často. Tak to už je asi všechno, už je dneska večer neděle a já už půjdu se pomalu dát do pořádku, chci jít trošku rozumněji spát a zítra do nového týdne, ale už jenom 2 týdny, to je pozitivní, už jenom 2 týdny v práci a dovolená, takže to se těším, když ty 2 poslední týdny, ten poslední týden bývá vždycky nejnašlapanější, musím to nějak zvládnout, vydržet a už se budu těšit na volno. Takže já se s vámi loučím, děkuji vám za moc milé komentáře, dělají mi radost. Kdo jste dal odběr, super, už se vám ten kanál neztratí a uvidíme se někdy brzy na viděnou.